Podívej se, jak vypadají ty obrázky. Vidíš? To bych chtěl světlo nějak. Ale to asi je technika. Ale nevědne. OK. Ale ty světla tady by mohly zasnout. Řekni světla, oni budou vědět. Is it possible to turn off the light? Is it possible to turn off the light? No? A tam ty? What about those? Yeah. Is it better? Is it enough for video? No. Okay. Co? Okay, so microphone still is not working. Okay. Thank you. A já? Dimash. Já jo. Okay, thank you very much for keeping with us. We'll go to the second presentation. This will be more related to seeds and planting plants. Before we start, we would like to say a word of prayer, and again I will ask Jirka to pray with us at the beginning. Náš milý Bože, děkujeme ti za tu první část. Dear God, thank you very much for the first part. A děkujeme ti za ten čas v tuto chvíli. And thank you for the time that is ahead of us. Prosíme tě, aby si nás ochraňoval a Please keep us safe si nás vedl. and lead us. A děkujeme ti za to, že ochráníš i techniku. And thank you for keeping safe also technician and technique. A že nám dáš efektivně prožít tento čas a že nám dáš správné myšlenky. So we can spend this time very effectively, and you give us right words and thoughts. Děkujeme ti, že ty nás učíš všemu. Děkujeme ti. Amen. Thank you very much that you you can teach us, and we can rely on you. Amen. Takže na úvod bych chtěl ještě odpovědět, answer question related to pumpkin. kdy sklízet When to dýně, harvest pumpkins, protože jsem špatně pochopil tu otázku. because I don't understand well the question. Takže otázka zněla, The question was, kdy sklízet v podstatě první dýně. Jak poznáme, when kdy to harvest začít the sklízet first dýně. pumpkins, when to know exactly this is the right time for the right pumpkin. Jsou dva pohledy. There are 2 points of view. Když je požadavek, When it's a demand, tak se sklízí sotva se dýně zastydí a trošku začervená. One way is when it's demand and even the pumpkin is just became very shiny. It just go for the harvest because it needs to go. Ale ona není vyzrála, ona je... But it's not mature yet. Já to nemám rád, ten like tlak this. Veřejnosti nebo I don't like this pressure podřízení se veřejnosti a sklidit from the customers and neplnohodnotnou dýni. cut something that is not mature yet. A ta dřeň vevnitř je žlutá, není oranžová třeba. And U dýně Hokkaido. and in Hokkaido, the inside part is it's a yellow and it's not orange yet. Takže kdy sklízet dužnina je oranžová. So the best way when the inner part is purple, orange. A ta slupka je taky oranžová. And also the cover is orange one. A jak u papriky, tak i u dýně mám podobný můj pohled. And again, to get the same way as in peppers, Že když also se with na tu pumpkins, dýni podívám, tak vidím, že že je taková zatemnělá, že není ještě tak, že to není ještě ono. when it's not shiny, when it's kind of the color is not shiny. It doesn't. Není lesko, není to ono ještě. It's not shiny. Těžko se to vysvětluje.
when you have when a furniture is not shining light, it's cold somehow, and it's the same with the pumpkin. When it's not shining the light, it's not ready yet for harvesting. Možná kuchařky, když pečou, tak taky mají svůj vlastní pohled, kdy už to je a kdy ne. It's similar like cook. We harvest by experience. I can see. Next year will be much better. Ale jednoduše oranžová slupka, oranžová dužnina. Yeah, but simple is inner part should be orange and outer part also orange. But I can't cut it. I mean, Že- you cut it. He cut it one from the field because the field is big. Že operativně aj rozkrojíš, že keď je Jednu, jo. just one. Every day one. Not you wait 5 days. Ale jakoby ty zkušenosti už člověk získává, tak pak už jakoby, ale Povedala som jej, že zo skúsenosti, že budúci rok to bude lepšie. Že... So every year it will be better and better. prodávají a nakupují oči. Each time when you sell and buy, customer decided through eyes. Like eyes say. Když je oranžová, tak, When it's orange, it's fine. tak je dobrá. It's fine. Pěstování vlastního osiva. We will talk about preparing own seeds. Z jedné strany je to velice jednoduché From one side, it's very easy, a z druhé strany nic není jednoduché. and from the other side, nothing is easy. Tahle mrkev je z vlastního osiva. This carrot is from my own seeds. Panuje takový názor, There is a idea, assumption, že nelze pěstovat osivo z F1 generace. seed from F1 generation you cannot use as a seedlings. You cannot plant from that seeds. Kupujete osivo, je tam F1, When you buy seeds, To there is a znamená- mark F1, to znamená, že to osivo bylo which means zvláštním způsobem vypěstováno that this seed was planted with in a special way, a lidé jdou do těch tradičních odrůd, and people usually go through the heirlooms, traditional seeds, kde nejsou hybridní odrůdy. where there are no hybrids. Tahle mrkev je vypěstována z hybridních odrůd, z For F1. example, this carrot is planted from seeds that was coming from F1 seeds, A vidíte, že vypadá and you normálně. can see it's normal. U F1 odrůdy je jenom F1 seeds, ta rozdílnost, it's the only difference is in F1 seeds is že se vezme, dejme tomu, červená paprika malá, that you take, for example, red peppers, small one, jako mateřská rostlina, like a mother family, a protiklad se vezme žlutá, velká, hořká, and then you take another pepper that is yellow, big, but paper. doesn't taste well. It's sour. Ale tady but je not sour. červená, malá, sladká. But this one is red, small, but very sweet. A když se matka s otcem skříží, And when mother and father just get together, tak v první generaci, in the first generation, to je ta F1, this is the F1 generation, se ty vlastnosti spojí the properties are combined together, a ty dominantní vlastnosti zvítězí. and dominated properties win over. A v první generaci vznikne uniformní potomstvo. And in the first generation, uniform offsprings will be a product. A vy to vysejete And after that, you just do seedlings, a seeding. budete mít po otci žlutou, And after father, you will have yellow. po otci velkou After father, big one. a po matce sladkou. And after mother, it will be sweet. Pochopili jste? Do you understand?
So you No. take the strength and the size from the father and the sweetness and the color from the mother and you combine. It's like in humans. Yeah, exactly. It's like in humans. But each time you join those together, only those two, mother and father, you will have the same offsprings all the time. Yeah, question? Rastio And Janka, my wife. Jarka menší, silnější. Janka small and Sorry, I'm tall Rastio and thin. vysoký, štíhlejší. Potomstvo, My- dcera nebo syn, my daughter, my son bude vysoký, will be štíhlý. tall and thin Anebo and will have a smart brain after mother. vysoký a Or will be plnoší. very high and big one. Něco od matky, něco od otce. Something from father, something from A mother. při tom křížení, když někdo něco skříží mezi And sebou when you place those two a information together, zjistí, že je tam vhodná kombinace, And when kterou they- my chceme, and when they find out that this is good combination, that is desirable, tak udělá to, they will že do posiluje u matky se samoopylením. they do 5 let self-pollination. se upevňují 5 years, se ty její znaky. Okay, 5 years in mother's side, they will do self-pollination all the time. A to samé The same happens in the father's side. 5 otcovské. years they do self-pollination in father's peppers, and then after 5 years, a you pak just se put them. pak se to skříží a je ta ideální kombinace. And then you just cross them together, and you Ty get the right combination, Ta pozitivní. the positive combination. Moment ještě a já to One dokončím. moment, please. He will A finish. vy to vysejete And after that, you do seeds, a je tam ta ideální and you kombinace. got ideal combination. Ale když vy potom z toho děláte osivo, But from that combination, if you let it grow and make own seeds, tak pak už se to pokazí, ta ideální you break kombinace. these 5 years of, A vznikne potomstvo and then you find that the other year will be různě. different. Červená, hořká, Red malá. and sour, Červená, hořká, velká. small, Žlutá, red and hořká, malá. yellow, small, and Rozumíte? all taste Prostě good. chaos. Then you will have mix of those from the second generation of that F1 seed. A vy získáte takovéhle potomstvo And after that, you got this, a řeknete si, to nejde. and you say, "Wow, this is impossible." Ale vy v době konce nebudeme mít But in the možnost si end of vybírat. time, you will have no choice, I guess. A vy uděláte to, You will že, do že what? začnete svoji vlastní šlechtitelskou práci. You will just start your own seed company or home company. Vezmete, jakou chcete. Vy vidíte červená, velká, sladká. You will see red, big, and sweet. OK, Perfect. to je moje. This is mine. Only, nebo I will do žlutá, or velká, sladká. yellow, big, and sweet, Rozumíte? and you will keep it with A to self-pollination. už si oddělíte Then you just separate them, a budete pěstovat červený, velký, and sladký. you will plant A red, každý big, rok- and sweet only. Každý rok budete vybírat to nejlepší And potomstvo. every year you will take for seeds the best Takže offsprings. u mrkev, For tam example, je to carrot, jedno. it doesn't matter for Tam carrots. jenom u některých specifických odrůd, There are some specific variations. že by se to nějak, že by byly nevhodné kombinace. They can create not desirable combination. Yeah, there is a question. Yeah, ask. In practical. Somehow I understand, but I didn't Okay. practical. How you make the F1 seeds? Like you take two kind of seeds together to. Okay. Question is how you make F1 seeds in a practical way. Ako prakticky vytvoríš práve tú F1? To si už vysvetľoval. Tak skús ešte raz. Prakticky In practical way. to my neděláme. We don't do it.
To dělají šlechtitelské Those ústavy. are special companies who do that. To dělají šlechtitelé, jak šlechtitelské stanice. Um, Uzavřený foliovník, všechno Yeah, zakrytý, there are some nurturing station. izolace, They have isolation greenhouses, isolated greenhouses. ruční opilování They do it třeba. by hand. The pollination is done by hand. To je v podstatě umělý It's proces. like an Takový. artificial process of creating whatever is needed. My touto cestou nejdeme, my jsme we don't go běžní this way. zemědělci. We are just common farmers. Question? Just to make sure I understand. So Okay. F1 seeds is not about the fact that they cannot produce the second harvest. So if I buy F1 seeds Yeah. and I find the best crop, the best pepper, let's say, Yes, this from crop, F1. and I save the seeds, I technically can reuse them. Yes. I was told that no. Uh, They say that F1 they are just genetically modified or whatever, and you cannot reuse them. By what he said this is not true. I yeah. just want to check I understood Yeah. correctly. Takže otázka bola, že či dobre rozumie, z F1 dobrej, kvalitnej, ktorou je krásna, pekná, môžem vypestovať na ďalší rok kvalitnú tiež, dobrú odrodu? Druhý rok se to jsou všechny možné kombinace. In the second year, you use the F1 seeds from the plant, not the same seeds, but from the plant that were growing from F1 seeds. You can obtain different variations of products. Ale pro příklad jsem uvedl rozporuplné kombinace, které se... Yeah, as an example, I use different big differences among plants, two plants, mother and father plants. To bylo jenom This was like an to bylo example. pro příklad. Mrkev For example, carrot je pořád mrkev, is always carrot. paprika bude Pepper. stále paprika, nebudou Most of šlechtit pálivou se sladkou. You usually don't mix spicy with no spicy pepper. Jo, jenom třeba, kdyby chtěli snížit tu Only when you wanted pálivost. to lower down the spiciness. Rozumíte? then you can- To je jenom, byl to rozporuplný příklad, abyste pochopili. Ale Okay. vy se nemusíte toho bát. You don't need to be afraid. Když vy z té F1 z toho hybridu si vysijete vlastní osivo, So if we will use own seeds from F1 plants, tak se říká, že ta rostlina málo roste, nebo it že is to není usually ono. said that plant doesn't grow well and it's not the best product, Což může být pravda, which could be true, ale but vy tu vitalitu získáte křížením jiných rostlin. vitality or livingness or beauty of the other plants, third, fourth generation, you can create by yourself with pollination with others. A můžete si koupit You can buy stejnou the odrůdu, same variation kterou prodávají na trhu that was sold on the market, a přilít, jakoby, tak říkajíc, přilít tu krev novou. and then you just mix it with another plant, So you can buy in a store pepper, you can use the seed, and you can plant it something, and using this plant, you can mix it with other plants, peppers that is from our region. Na webových stránkách takových těch ortodoxních, In very orthodox web pages, tak už se objevují zprávy, hybridní odrůdy není problém. you will find information that hybrid products is not a problem. 10 let dozadu 10 years ago, to všichni odmítali. everybody refused those F1 Ale seeds. kdo rozumí trochu genetice, But if somebody know genetics, tak já jsem vždycky říkal, to není problém, protože jsem si to vyzkoušel. this is not problem because I try it and it works. By the way, F1 doesn't mean it's genetically modified. It's just pollinated different plants. Yeah. Musíme pokročit, protože Yeah, máme we need to jenom move do forward. 3 hodin čas, tak Because we have only time till 3 yeah, hodin máme. Až ve 3 začíná nová yeah, přednáška. 15. Okay, Takže let's go.
bude to jenom taková pomoc k vám, abyste se nebáli osivařit. So don't be worried about seeds and preparing seeds. A takže osivo můžeme získávat v jednom roce nebo ve 2 letech. We can make seed within 1 year or within 2 years. Můžeme ho získávat přímo, že například nasejeme řetkvičky, We can receive it directly. co nesklidíme, necháme, For example, radish. You plant it, vykvete to a sklidíme osivo. you let it grow further if you don't eat it, and it creates seeds and you can harvest it, the seed. Pak je ta nepřímá metoda. There is an indirect method. Vysejeme mrkev, You can seed a carrot. na podzim ji sklidíme, In the fall time, you just harvest. vybereme tu nejpěknější, You take the nicest one, the best one, podle mých pravidel, according your own rules. silná, pevná a tak dále. Strong, firm, A long, sladká sweet. uskladníme. You can store this carrot. Na jaře ji vyděláme ze sklepa, In the springtime, you just take it away from the storage nasadíme and plant it again, the a same carrot. sklidíme. To je ta And nepřímá. after that, you got seed and you just harvest the Že, seeds. že to není přímo v tom prvním roce nebo ve druhém, jakoby z té rostliny, z té samé, ale musíme ji sklidit do sklepa. So To je indirect jediný method rozdíl. means that you just have a break and you store this plant over the winter. Jsou snadno snadno získáme osivo, například z hrachu, z fazole. Some plants are easy to Mák. do seeds. For example, peas, poppy, for example, and something more. Beans. A špatně, And some of them are very hard to get. například možná zelí je takový For těžší. example, cabbage is something like very hard to get. Všechno to, co musíme sklidit, uskladnit a držet při životě a pak zase. So everything that you need to put into the storage place and keep it alive over the winter and then plant it again, it's harder to get the seeds. Pak musíme dávat pozor na to, že jsou rostliny, které se opilují hmyzem nebo větrem. Then you need to be careful if you have plants that are pollinated by insect or air. Musíme dávat pozor na izolační vzdálenost. You need to take care of isolation distance. Izolační vzdálenost je proto, aby jsme si zachovali ty vlastnosti, ty odrůdové vlastnosti. Isolation distance is important if you wanted to keep variety, specific variety, and doesn't cross with other. Pokud bychom chtěli pěstovat jenom červenou papriku a žlutou papriku, tak musí být i nějaká izolační vzdálenost. Yeah. If you would like to plant red peppers only and yellow peppers only, we need to keep distance between those. A nebo dýně. Or for Oranžová, špagetová. pumpkins, orange one or spaghetti orange like a long Tak one. no, ale But v době konce nám to bude jedno. at the end it will be Rozumíte, jestli jim doesn't matter. skříženou zelenou Hokkaido a If you will oranžovou eat green Hokkaido. Hokkaido or yellow Hokkaido, it doesn't matter. Ale když odbočím trochu, izolační vzdálenost můžete udělat tak, Isolation distance could be done in such a way. vy pěstujete oranžovou, You plant orange kamarád pumpkin. 500 metrů tam Other friend in other garden will zelenou. plant green one, Pokud chcete mít odrůdovou, and you will have exchange. odrůdovou jistotu. Pak tam používáme přitom nějaké pomůcky Of course, we use some tools for a that, to osivo po sklizni nějak ošetříme and we need to treat seeds after the harvesting. a skladujeme. And of course, you need to store it. Takže jsme si říkali, že jsou ty dvě. There is a question, of course. Otázka. Is there a certain distance between two kind of crops? Like you said, there's red pepper and yellow pepper, so you have to have a certain distance. Však by mala byť nejaká určitá vzdialenosť, keď máš dve rôzne papriky. To potom budeme mít. We will talk about distances shortly after.
Takže jsme si říkali, že ta přímá metoda množení So direct method, v podstatě nedochází k tomu, že tu šlechtěnou rostlinu, ze které získáváme osivo, že bychom ji z pole sklízeli. which means that Neuskladňujeme ji. yeah, we don't store this plant. We just get the seed Od directly nasetí from that. nebo výsadby do sklizně stále na poli. So this plant is on the field from the seedling to the growing until you harvest A the seeds. takzvaně nepřímá metoda je, Indirect method means že to na zimu, aby to nezmrzlo, you store it in dáme, the storage uskladníme place ve over sklepě. the winter. Okay, so those two methods. A ta sklizeň osiva přijde potom v tom druhém roce. And in the second year, we'll just harvest seeds. Snažíme se o to, aby to osivo, které získáme, které vypěstujeme, aby bylo klíčivé, We do everything that the seed that we'll harvest aby bylo, will sprout at the end. aby bylo čisté, You need to be clean, nejenom bez těch rostlinných zbytků, ale i bez plevelných osiv. not only without others parts of plant, but also without other seeds. Should be clean. Aby jsme ho sklidili v určité vlhkosti, We need to store it in certain humidity. čím suší, tím jakoby lepší Drier, the better, a nepoškozené. and without breaking. Like, Ale my nebudeme sklízet ve velkém, my sklízíme z pár rostlin, we don't need to harvest everything, just a few plants. takže si s tím trošku pohrajeme nebo vychytáme nějak ty věci. So you can play určitě around and find the small problems and fix them immediately. A určitě tam nebudeme mít plevelné osivo. And but you need to be sure that there will be no other seeds. Takže musíme dobře rozhodnout, kdy budeme sklízet So you need to decide that when you will harvest seeds. za sucha. It need to be in a dry weather. A při tom malém množství už uděláme pozitivní výběr. And when you have a small amount of plants, you need to make a positive choice. Když budeme mít porost, já nevím, mrkve tak, a teď tam bude pár rostlin nějakých zakrnělých, tak z něho osivo brát nebudeme už. When you have carrots that are tall like this, and there are other carrots, smaller ones, so you don't take from the smaller one, of course. It needs to be nice and healthy. Už můžeme třídit na první a druhou jakost. Then you can also grade them in the first and second grade. Například u mrkve For example, for carrot, je hlavní květ je velký a z toho jsou většinou větší semena. the main flower is the best one. You usually have even bigger seeds from the main one. A ty okolní mívávají menší. And those surrounding flowers usually have smaller seeds. Takže můžeme si vzít So the ten best hlavní one, květ, první jakost, so the first zbytek, flower, druhá the first jakost. grade, other flowers around the stem, the second grade. Pokud sklízíme ty hlízy nebo kořeny jakoby mrkev a uskladňujeme ji, tak, jak jsem vám říkal, děláme ten pozitivní výběr. Again, the same happens with grading, with harvesting roots for the storing. You need A to do the best. A what you uložíme can. to do sklepa. And you place them into the storage place. Na jaře jsem vysel vodnici. In the spring, I plant. It's a reddish, but it's white and it's bigger, and it's white. Maybe turnips. Turnips. Yeah. So I plant turnips. A protože to byla nevhodná odrůda na jaro, And because this was not suitable plant for springtime, tak mi všechno vykvetlo. everything went to seed. To by nebyl problém, to můžete použít. This is not problem. You can use the plant. Ale byly tam pár hlíz, které nevykvetly. But I have few bulbs that didn't went to seeds. A už tehdy můžete udělat šlechtitelskou práci. And even at that time, you can do some nurturing work.
vyšlechtit si z těch nevykvetlých odrůdu, která nevykvete na jaře. You can use those that they didn't went to the seed, pick those and plant from those the seed that is okay to use them as a spring vegetable. Rozumíte? Ale jiný případ je, But some other nasejete na jaře červenou řepu in the spring you seed red cabbage a 10 rostlin vám vykvete. A 10 rostlin půjde do květu. and 10 plants will go to the seeds. Vy si nesmíte říct, budu mít osivo, You cannot say, this will be perfect opportunity to have a seeds. protože to potomstvo by bylo, že vy jste vyseli a všechny by kvetly. Because once you will have offsprings from that seed, they will go to the seed grow all the time. Takže nepoužíváme tyhle vykvetelé We don't use jedince. those individuals. Ty vytrhneme a They just go away. You can eat them. No, you cannot eat them. It's just tak jak při sklizni odstraníme všechny ty listy, ty organické části, které by zahnívaly. the same as a harvest. In harvest time, you remove all those parts that could go to that will be deteriorated, go to the rotting. So just remove all those parts. A dáváme pozor na poškození. And you need to be careful about some damage that is on the top of the plant. Takže zelí, kapusta. For example, cabbage. Můžeme použít tu přímou metodu, We can use direct method. že ve vhodném čase In specific time, vysejeme nebo potom později vysadíme we seed the seeds into the ground, or you use transplants, sazenice zelí, a transplant of cabbage. ale to můžeme udělat v podstatě jen u raných odrůd, But you can do this only in early variation, protože ty pozdní odrůdy zelí, ty už nám v listopadu neudělají osivo. because later variation they didn't do seeds in November, A nepřezimují hlavně. and they don't overwinter the seeds, že nepřezimuje rastlina či to semeno. Takže když je to ta přímá metoda, So when this is the direct method, tak vysadíme někdy v těch termínech, this is a time when we plant, to jsou odrody, to jsou semeno alebo transplanty, teda rastliny, přísady. sazenice. Okay, those are time for transplants. So in 10 of June, Ale you can ty, plant all winter variations, and in 17 of July you can plant early variation. ale ty termíny jsou jakoby pro vás individuální, protože to vy musíte dosáhnout spíš stavu té rostliny, než se řídit tím termínem. Those times dates are like individual, depends on your region, but you just need to find out the time when you plant those, and you within this year or the spring and summer and fall time you got the plant that is suitable for Protože seeds. zelí a kapusta přezimují jenom když má pár listů. Cabbage and kale get over winter only if it has only small amount of leaves. Pokud má hlávku, může to zmrznout. Once you have a pulp like a head, it just get frozen over the winter. Běžně se mi stává, že když sklidím zelí nebo kapustu, It sometimes happens when I harvest cabbage or kale, a nic s tím nedělám přes zimu, and I don't do anything over winter with this. tak na jaře to obrazí a udělávám to osivo. In the springtime, it just starts to grow again and creates the seeds.
když není tvrdá zima. No. If the Tvrdá zima, když moc nemrzne. if the winter is not very hard, it's not very hard frozen winter. Takže jednoduše je v tom, ta přímá metoda, že to direct máte method- stále na poli, nikde nic neschováváte. The direct method is the best one because you have it on a field. You don't need to take care of it over the winter. Na jaře to vykvete In the springtime, the plant goes into the seeds, a máte osivo. and then you have seeds. To nepřímé množení je, This indirect method is že musíte do zimy dopěstovat půlkilovou hlávku zhruba. Until the winter time, you need to plant at least half a kilos of the head. Tu sazenici i z koření uložíte do sklepa. Then you take everything, including roots, and you place them into the storage place. A na jaře to Storing. nasadíte. And in the winter time, in the springtime, you just take the same plant and you plant it again into the ground. Tu hlávku můžete mírně seříznout, anebo udělat takový jakoby křížek, se You doporučuje. can cut the top of the head or just Jakoby ji make a cross naříznout, aby to květenství, které bude prorážet, to mělo snazší. so the stem with the flower will have easier way to go through. Kedy to krájaš? Režeš na jar? Hned, jako když to vysazuješ. This cutting is done in the springtime at the planting time. When you plant those. A když to sázíte, tak to nasadíte skoro až po tu hlávku, aby se to neví. Protože to není zakořeněný a má to těžký vršek. Yeah, and when you plant this kind of plants, you need to plant them very deeply, so the head is just above the ground, so the plant is stable, doesn't fall apart. Až vidíte, že to osivo už je skoro dozrálé, tak to uříznete, zavěsíte pod střechu a dáte pod to plachtu, kdyby byl výdrol. And when you see that the seeds are ready to harvest, you just cut it at the bottom, place it under the roof, and also place piece of paper at the bottom, so the seeds just sprout and just release by itself and fell down on this paper. Květák brokolice, izolační vzdálenost 1000 metrů. There is a isolation distance 1000 meters for kale and cabbage. If you wanted to plant different varieties of cabbage and kale, so 1000 meters is the distance. 1000 meters, 1 kilometer. Dobře jsem počul, 1000 metrů. 1000 metrů. Yeah, 1 kilometer. If you want to have two different kinds of cabbages, you need to keep distance 1 kilometer away from each other. You need to have a friend. Yeah, if you would like to have the same variety and you wanted to use the same seed, yeah. Just to grow it. Yeah, yeah. Yes. One cabbage. Můžeme? One, just one. No, One there, one there. no. One variety over this field and another variety different field. Jako u květáku, nebo teda u zelí bych to asi neřešil. Once you do cabbage, you don't need to take care of it because there are not huge differences in varieties. A nebo těch 5 rostlin, které byste dělali, Those 5 víc plants, jich asi dělat nebudete, 5-10 plants you plant in a garden, tak si to zakryjete netkanou textilí. you can also cover with cover crops. A můžete opilit štětečkem jakoby sami. And then you just use seeds from the undercover. Yes, so they don't pollinate from the other. Brokolice, květák je podobně. When you use broccoli, cauliflowers, of course. When you do broccoli and cauliflower, it's very similar. Vyseváte už v lednu. You need to seed them in January. Vysadíte do poloviny dubna. Then you transplant them in the middle of the April, at least we do. Při přímém množení.
when you do direct uděláte seedings. nějaký negativní výběr, podíváte se, jak to tam vypadá, Then you take a look how necháte the ty plant looks nejlepší like. You rostliny keep the best one, a osivo získáte zhruba v září. and ktorý to měsíc? Okay, in October. In October you can have a seed. You can harvest seeds. Stačí pár rostlin pro nás. So you need just few plants to do this. Ta sklizeň podobně jako u toho zelí, When you harvest those, celý ten it's květní stvol dosušíme, it's the same as with cabbage, because you just take this all plant with seeds and you place them under the roof, like upside down, and just wait when the seeds just fell down. Petržel můžeme zase přímo vysejeme na polev koncem května, začátkem července. Parsley you can plant at the beginning of May up to July. Když vám to nesklidí myši, tak to přezimuje. If mouses doesn't eat it, you can overwinter them. V druhém roce to vykvete The second year just get into the seeds. a zhruba srpen, září, 8. 9. měsíc And in August and September, sklízíte. you can harvest those seeds. Můžete uříznout nebo i s tím kořenem zavěsíte a Again, zase you can sušíte. cut it and place it upside down under the roof. Klíčivost je jenom 3 roky. For the parsley, petržlen. For this plant, you can use Takže- seeds only for 3 years. U petržele opatrně na to. So you need to be careful with the parsley. Takže mrkev, Carrot, můžeme to udělat podobně jako u té the petržele, same tím way as přímým. parsley. You can do it in direct way. There is a question. Okay. When you said you can only use the seeds for 3 years, do you mean the seeds are, you can only like store the seeds for 3 years? Yes, you can store seeds for 3 years. After that, you need to regrow again. Expire, yes. I thought that's what you meant, but I was thinking, Okay. I was thinking other things as well. Yes, another question. Čo sa stane, ak ich držíš dlhšie ako 3 roky? Koho? Tým semena. Jim se nestane nic. Akorát, až to vysejete, tak vzejde 20%. Nothing happened with seeds, but only when you seed them, only 20% will go out. Ztrácí se klíčivost. So you will lose the sprouting ability, germination ability. Yeah. Já mám jednu takovou velkou tabulku na všechnu zeleninu a tam je, There's a huge table for every vegetable. kdy vyséváme, when to kdy seed them, vysazujeme, when to jestli ve transplant them, skleníku, jestli venku, outside, inside the greenhouse. jaký spon, What kind of distances? jaká je klíčivost, jaká je What's the spotřeba osiva. germination? What's the consumption of the seeds? We A- did a it at the tak- presentation Takovou last year tabulku ago. najdete na internetu. Yeah, and you can find this on the internet from the last year conference or other tables on the internet. Google find it. Takže mrkev, pozdní odrůdy vyséváme carrot- dříve v červnu, v Carrot, you need to červenci. later variations. You need to seed earlier, and earlier variation you need to seed later. For seeds, of course, when you want to use Rané it for seeds. později. Yes. Jo, v tom červenci, srpen. Sometimes in July, in August, maybe Když děláme tu přímou metodu, July, August. tak ten spon je většinou větší. When we do direct methods, we usually we do bigger distances between plants. Jo, protože třeba mrkev normálně sejí co centimetr semínko, Because when you do it for harvest carrots, you do like 1 centimeter apart of each other. tak tady ten spon bude větší, aby to květenství tam mělo. But when you do it Prostor. for seeds, you need to have bigger distances. Koľko asi? Na semeno koľko je vzdialenosť? Jaká vzdálenost? No tak třeba Semeno je centimetr a na už koreň musíš dať
No, ale když teď se bavíme o přímé metodě, víš, aby jsme nenaseli Len na koľko je husto. to priama vzdialenosť? No, jakoby když sázím mrkev, tak ji sázím takhle daleko od sebe, no. Na Ale sejbu, na semeno. Ne, no na semeno, ale když sázím mrkev, jo, takže takhle by teda mělo být i to setí. 25 centimeters. Ale Distance. vy to nasejete hustěji, protože Of course, yeah. nebudete mít 100% scházivost, takže to vezmete motičku a Okay. So, of course, when you do seeding, you do in shorter distances, but once they grow up, you just use a hoe and create some bigger spaces, maybe 20 centimeters apart for seeds, for carrots that will go to seeds. osivo pak dozrává tím přímým výsevem zhruba v září. So in November, září. To je ktorý mesiac? 9. september. Okay, in September usually you got ready seeds from carrots. Nepřímé množení, When you do indirect method, to už jsme si říkali, we said the same stuff. na podzim sklízíme mrkev, We harvest carrots as usual. vybereme We tu, pick the best one, jakou chceme, what we would like to have it. uskladníme. We store it. Při tom oddělování té organické hmoty Once you těch will do listů cutting leaves from carrot, musíme zachovat ten střed. you need to keep Nesmíme ho porušit. the middle part of this green part. The middle. Nedoporučuji lámat, So don't break it apart, ale opatrně ty listy, nebo but very možná carefully nožem, nebo opatrně outside rukou, leaves, list po listu to remove one by one from outside. uskladníte. You can store this. Na jaře vyberete, které nejsou poškozené, nejsou nahnilé a tak In the dále. springtime, those that are not damaged or rot, Podíváte se na to srdíčko na vrchu, you jestli take je to them. zdraví, jestli to není zahnilý. You need to examine the middle part on top of the carrot if it's right. We call it like a heart of this carrot. And when this is right, you can plant it. Můžete udělat tak, že uděláte hrůbek a do toho nasadíte tu mrkev. Again, you can create a hill and then plant this carrot on top of the hill. Jo, v podstatě je to ten obrázek. That's the dole. image at the bottom of the screen. Ta ležící mrkev je ta, co sklidíte, Carrot. uskladníte. That is lying down, it's the one that is stored. U mrkve je izolační vzdálenost 500 metrů. When you wanted to keep isolation distance for carrots, it's 500 meters, half a kilometer for carrots. Někdy můžete dát nějakou tyčku k tomu květenství a nějak to, aby se vám to nelehalo. Sometimes, because the plants, carrot plants are very high, you can place some sticks around so it doesn't lie down on the ground. Mrkev má takový, jakoby, to je nažka, má takový ostný, bych se dalo říct, podél semínka. To je v tom květě, hej, hore. Takový Okay. ostrý. The seeds from carrots is very sharp on the edges. Takže ta mrkev se celkem dobře jakoby čistí. Já si vezmu sítko, So it's very pak vám ho easy to tam clean. ukážu. You can just take the stuff you take it use for spaghetti. Seed. Seed. Pokud nemám čas a jakoby zapomenu na to nebo něco, When I tak forget or I don't have a time, nesklízím to květenství a nedávám ho dosušovat. and I don't cut the seedling part and don't put it to dry under the Ale roof, jdu s velkým kyblíkem, but I go with a big barrel, a big bucket. nakloním to květenství do toho kyblíku I just turn around this a tak to tam plant. promnu. and shake it down so the seed will drop down to the bucket. V podstatě neřeším jedničku a dvojku. Then I don't do grading between first and the second grade. Z toho kyblíka si vezmu trošku do toho sítka.
from the bucket, I take a little bit and place it into the seed. Mám Sieve. Okay, sieve. Mám rukavice, nejlépe asi kožené. The best to have a gloves, the skin gloves, made of skin. A v tom sítku tu mrkev stále takhle jezdím. And with the gloves, I just brush or turn around those seeds. A ty ostny se obrousí. And those sharp edges just get dull. Takže tak to dělám, až vidím, že to osivo mrkve vypadá jako osivo mrkve, které vysevám. Do it until I see that carrot seed looks like carrot seed. Pak to přesypu do hrubšího síta, Then I place it into the sieve that has bigger holes, kde se mi jemný ten obroušený materiál, ten jemný odpad vypadne. so the remaining part that you don't need just fell down underneath. A zůstane mi hrubý odpad a mrkev. And then I will just have a bulk dirt and seeds. Pak vezmu ještě hrubší síto Then I use another sieve with even bigger holes. a přesto přeseju mrkev a zůstane mi na vrchu hrubý odpad. And then I'll just shake it and only seeds will go down. And the big dirt stay in the sieve. Získaná mrkev je už skoro čistá, pak můžete různými metodami to docílit ještě vyšší čistoty, it's že almost clear. můžete použít větru, And there are some other methods that you can even make it cleaner. You can use wind, for example, nebo si uděláte speciální jakoby fukár na to, or tak, you have some special fan that just blow air. že máte standardní tok větru, Then you have a constant flow of the air. vy přes nějaký nálevku jakoby pouštíte standardní tok mrkve And you just pour the same amount of seeds in one place. a tady máte různé boxy And then you have different boxes underneath. a to osivo vám různě padá. Ten nejlehčí binec jde dál a nejlehčí The osivo lightest pieces or the lightest dirt just go away from a far to away. nejtěžší vám, And the nejkvalitnější heaviest vám part padá. just goes down. Taková to the jednoduchá first čistička. boxes, which means they have first grade in the first box, the second grade, and third grade further. Ale v uvozovce nám jakoby smetí ve velikosti mrkve nevadí, když to vysejeme. So even if you have some dirt in the size of the seed, you don't care because you just seed. When you do seeding, you use lots of seeds. Pastiňák, to samé, co mrkev. Carrot, but white part, parsley, yeah. Parsley, it's done. Parsnip, okay, parsnip, yeah. Parsnip is done the same way. Celery. Tam děláme jenom nepřímým. We do only indirect method. You need to store it. No, nepřímým, protože on nepřezimuje. Because because of celery doesn't overwinter outside. Dělám to tak, že na podzim vyrejí i z kořeny. I do such a way that I just remove it, including roots from the ground. Opatrně očistím od listů. Very carefully remove leaves from the top. Very carefully. Mnohdy tam nechávám jakoby takový ty malinký listečky. Sometimes I leave only those small leaves in the middle of this heart at the top. A uložím do sklepa. And place them into the storage place. Na jaře to vydělám ven a In the spring I take it away and plant them. On nevydrží mrazík. Celery doesn't handle frost. Takže ho můžete vysazovat trošku později, anebo ho mírně nahrnete hlinou. So rather plant it later in the season or cover with the ground into the hill. Jo, mírný mrazík nebo tak mu až tak jakoby... Very light frost is okay, but heavy frost celery doesn't like. Osivo zraje v září. Září. September.
9. měsíc. The seeds just go. You receive seeds or harvest seeds in September. Řetkvička Radish, right now. nasejete, vykvete, It's a udělá direct osivo, method. sklidíte. You just seed. The plant goes into the seeds in the same year. Harvest, and you can use the seeds later on next year. 1000 metrů taky vzdálenost. 1,000 meter, 1 kilometer is isolation distance for radish. Řetkev, pokud není na celoroční pěstování, černá řetkev, The black radish, when you don't use it for winter planting, a jiné řetkve, když nejsou na celoroční or pěstování. other radishes that are not used for all-year planting, Množíme přímo, you can vysejeme, vykvete you can use direct method. You just plant them, let it grow to a the seeds, opět srpen, září, and in je osivo. August and September you can receive. Všechno sklidíte, seeds. květenství, usušíte. Again, you just cut the stem and dry it down, head down, and harvest. Jak z těch lusků, z těch šešulek dostanete osivo, musíte vymyslet. You need to find a way how to get the seeds from the seed cover. Jestli budete rukou nějak prostě to rozbíjet, anebo jestli si uděláte nějaký malý cep. You can do it with hands, and you can brush through over the piece of table, or you can have some equipment that will create some some equipment that heats the seeds and break it apart. Všechny rostliny vytváří dostatek jakoby osiva pro drobné pěstitele. Aceler, petržel, mnoho. All plants create lots of seeds for common user or small farmer. Rather common user, because farmers are. Černý kořen, kdybyste dělali jednoduchý, nasejete, přezimuje, vykvete. Toto je chren u nás? Ne, černý kořen. To je Možná je to, ne, black radish, ne. Black root. horseradish? Black root, myslím. Black rotens? Myslím, že jo, To není chren. Není to chren teda. to není křen. Okay, we have some special plant, We speak Czech, and and he's Slovak, and he must translate from Czech and Slovak. I know what it is, but I don't know the English name. English name. I don't even know the Řekni, Romanian name because there isn't a Romanian name. řekni černý kořen normálně anglicky. We call it black root. Black root. That's it. But It's like a long radish. yes, it's like long radish, but it's not horseradish. No, it's not horseradish. It's not other. Yeah. Salát. Let's do salads. Salát vysadíte na jaře You can seed it in the spring, a vykvete, udělá. and it creates stamp and goes to the seeds. Go to seeds. Jednou jsem pěstoval salát Once I mezi, plant salads between kvůli místu mezi zelím nebo kapustou. cabbages because I didn't have enough space. A co jsem nesklidil, jsem nechal tam. And when whatever I didn't harvest, I let it in A the další ground. rok jsem měl celý pole salátu. And next year I have full field of salads, 1000 salátů na metr čtvereční. like 1,000 salad per square meter. A zajímavé bylo, že klíčil, ty rostliny už byly v únoru, v druhém měsíci, kdy mrzlo. Interesting was that in February I already had small seedlings of salad. Takže u salátu udělejte to, že musíte udělat nějaký pozitivní nebo negativní výběr. Of course, you need to do some selection. Protože vy positive or víte, negative že selection. když nasadíte salát, Because you know when tak první
ty první salát, který sklízíte, tak je velký, pěkný. The first salad that you harvest is A nice and další big, sklizeň jsou takový už and the other salad are not nejsou tak, has a lower tak quality, hezké. not very nice. Ale kdyby, jo, a teď musíte přemýšlet, Now you have to think. jestli chcete si nechat ten, který naroste první velký, že? Do you want to keep the first one that it grows big, Což je pozitivní vlastnost, Which tak is ty si positive nechám, property. protože je chci na první sklizeň velké, pěkné, rychle. because next year I want to have it first harvest to have a big and A nice. druhá možnost je The second option is pozdější salát, you can use later salad který je odolný jít do květu that has a resistance to go into the flower a when it's naroste warm, taky velký. and grows the same size. Takže takhle zvažujete So you have to think about a positive děláte and svoji negative selection. šlechtitelskou práci. So you became nurturist of your garden. Špenát jednoduše, Musíme končit. co? We have to finish. Musíme končit. Ale tak ještě tak 5 minut dajme. Jo. Spinach. Okay, let's go to Špenát spinach. nasejete, necháte vyjít do květu, sklidíte. It's direct method. So seed, Izolační grow, vzdálenost 1000 harvest metrů. seeds. Isolation distance is 1000 meters. Rajčata Tomatoes, vybíráte, aby ty plody Again, byly takové, jaký chcete, že? you need to pick those who are the best. Izolační vzdálenost 100 metrů. Isolation distance is 100 meters. Nemusíte vyštěpovat ty boční, abyste dosáhli co nejvíce plodů na té rostlině. So you don't need to cut offsprings from the sides in Sklízíte order to have lots of flowers and seeds. at the same plodovou zeleninu, všechno sklízíte plně vyzrálou na osivo. time. Once you use seeds from tomato, it needs to grow into maturity. After that you take it for Doporučuje seeds. se nechat 1 až 2 dny v dřevěné kádi, nesmí to kvasit. It's recommended that you place tomato into the wooden box for 1-2 days. Nezalíváte to vodou, aby to nenaklíčilo náhodou. To jsou paradajky, které jsou tak No. položené. hej? To je Okay. moje osivo. Jako moje, jakoby You don't put water on top of it, of course. Pak to rozdrtíte, Then you just squeeze it, smash it, this, a začnete sušit. and then you start to dry. A vyfoukáte jakoby ty obaly a měly by zůstat osivo. And after that, you just blow away all other parts, and only seeds just Já to stay dělám remains. tak, že to rozříznu, osivo si vydělám na jemné sítko. I usually do also such a way that I take a fruit of the tomato, cut it in half, and remove the middle part, and keep it dry on a sieve. To je jednoduchý, celkem rychlý. It's very easy. Jakoby kolik chcete, jakoby když děláte, kdybyste dělali 100 rajčat nebo 500, no tak If you to need máte za 500, chviličku. if you need 100 or 500 plants, it Takže goes to, very easy. na You to go- jemné sítko si dám, So on a sieve with very small openings, you put those middle je, part, jemný proud vody small amount of water, just pour it on top of it, a přímo rukou to lehce jezdím and po tom sítku, very gently just aby walk se around ten with sliz fingers kolem toho osiva, aby se Through the odstranil seeds. a protekl dolů. so that the thick part around the seed just flush away. Nechám to venku, Then you put it outside aby to schlo to okamžitě. let it dry, and you have to do it immediately. Immediately let it dry. Občas k tomu přijdu, aby ty semínka nebyly k sobě slepeny, tak to Time to time I Rovno. check those seeds and take them apart so they not stick together. They do a not tak stick to together. jakoby občas Just dělám. gently brush them A again. mám v ten den
získané osivo Yes. suché. So within one day, you have all seeds ready for seeding. How long can you store them? Ako dlho sa môžu ukladať paradajky? Teda semena. Jakoby obecně to osivo je zhruba 3-4 roky. In Jo, to je general, jakoby 2 to skoro 3 u years. všeho takový, That's like jakoby a stejný. rule of thumb. ale záleží taky, jak ho uskladníte, But jo, also aby it bylo v depends chladu. how you store it. It needs to be in a cool place. For example. Paprika, Pepper, for example. jakoby dělám stejný postup, nedělám to nějak jinak, jak, I do jo, the same nenamáčím to, nedělám, jo, I do the same way with peppers. prostě rozříznu, Cut it vyberu osivo a take to už je apart the poměrně seeds. už čistý, jakoby And it's bez, clean jo, without nemusíte any. s tím nic dělat, dáte to parts. na dosušení. You just let it dry. You just let it dry. And pumpkin too, yeah. Okurky na semeno v podstatě to samé, izolační Cucumbers vzdálenost for seeds. 1000 metrů. 1000 distance, meter Má, isolation jakoby distances. doporučuje se, aby na té rostlině u salátovek bylo 4-6 plodů a u nakladaček víc. Ale jakoby někdy to dělám s cuketama, s patizonama, s okurkama tak, že tam prostě tu jeden plod nechám na té rostlině Okay, a usually zbytek normálně stále sklízím. yeah, with cucumbers, even the small one or the bigger one, I keep 1 or 2 cucumber on a plant until it rapidly mature. The Jo? same I do with pumpkins. for Jakoby opět se to doporučuje dát Zucchinis. doporučuje se to dát do kádě s vodou, aby to změklo a tak dále. Sometimes they put this into the bucket with water in order to get softer, but it's not necessary. Ale vy víte, že když je to oranžová okurka, rozříznete ji, tak vyberete krásně, jakoby v podstatě čistý to semeno, dáte si to znovu do toho sítka pod proud vody, promícháte to, But máte again, to when the čisté. cucumber is orange almost, you just cut it half, remove the middle part, and in a sieve you just wash it. and U let it okurek je dry. taková zvláštnost, že tam se ta klíčivost stoupá. Jo, největší klíčivost je 5. 6. rok. Oh, interesting about cucumber seeds is that every year germination is higher, and the best one is after 5 years of storing seeds. You have the highest germination in cucumbers. Interesting. Když kupujete osivo, tak ono je vakuově balené, takže tam to takhle platí u těch, kdybyste si to nechali sami a to, tak tam stále platí ten 3., 4. Okay. rok. Again, those 5-6 years means for vacuum stored seeds, but when you store them in regular environment, 2-3 years is fine, and then it's the highest germination after 2-3 years. Okay. Tak už budeme pomalu končit. Okay, we are going to finish. Ještě je tam There is a question back there. I just wondered, what is the maximum amount of time you could store cucumber seeds for before they become infertile? So what is the maximum time to keep cucumber seeds? Že ako najdlhšie by sa dali držať tie semena pár uhoriek, aby vydržali ešte, aby prežili, boli nejaká Když možná, že když by bylo vakuovaně balený Maybe when it will be vacuumed, stored v ledničce, in a cool place, in refrigerator, tak for by mohlo example, vydržet i 10 let. it could be even 10 years. 10 years is fine. But if it's not vacuum packed, it's not 5 years, is it? A keď není vákuovo balené? Když není vakuovaně balený, If you don't use vacuum jako packing, 6 let určitě. 6 years, my guess. So it keeps longer than most seeds then? Že sa držia dlhšie ako iné semena, teda tie uhorky. Že zvyčajne sa že vydržia viacej ako iné semena, iné plodiny, No, tie uhorky. Jo. Yes. It's usually last longer. červená řepa, And this is the probably last one. Hopefully takže tam to bits, děláme jak red bits.
jak u mrkve, the same way nebo u as celeru. with carrots or celery. Sklidíme bulvičky, You harvest normálně pěstujeme, sklidíme, vybereme. you harvest the root, the bulb, and store it, plant it again. Ne, dáváme pozor na ty kořeny, aby You nebyly need to be very polámané. careful with the roots at the bottom of the bulb. Odstraníme tu nať, You remove the leaves from outside. uskladníme na jaře You znovu, store it, and again in the springtime vybereme ty zdravé you take the best one a nasadíme do půdy. and you plant them again into the ground. Klíčivost dobrá do 4, Germination is good up to 4 years old. klíčivost dobrá do 4 let. Yes. Ta řepa má takový ostrý, The seed, to semínko. the root, the beetroot. Beetroot. Beetroot has some special shape A and v obchodě ho very máte sharp takový edges. kulatý, malinký, to je obrušované osivo. sometimes you buy in a store very small one, but this is already brushed with some technology. Cibule na That is semeno like it. asi máte vlastní zkušenost už. Probably have your own experiences with seeds of onions. Když nasadíte na jaře loňskou větší cibuli, When you plant big onion in the springtime, tak vám vykvete, it goes to the seeds vytvoří osivo. and creates seeds, of course. Když je to takhle už, tak to jenom vyklepete do toho When you got this kyblíka a flower as máte an v image, podstatě čistý osivo you už. just shake it into the bucket, the seeds, and you got seeds. Nejlepší klíčivost prvním až druhým rokem nedávat do zásoby. So it's not useful to keep it, to store the seeds. So the best one is 1-2 years old and that's it. So don't keep it longer. To osivo cibule stejně děláte na sazečku asi. Again, when you do seeds and you plant the seeds, first year you just got a little bit bigger onion that you have to use for growing another onions. Yeah, but this bulb you will plant it within next year, yeah. So from seeds up to the onion, it takes 2 years. The onion that you will eat, of course. Poslední plodina por na semeno. This is the last plant. It's leek. Nasadíte porek, You can plant leek. necháte ho přes zimu, trošku ho nahrnete, aby odolal zimě. Then you can cover it with the ground over winter, so it gets over winter. Druhým rokem začne na jaře kvést. Next year in the spring it start to go to the seeds. A zase srpen, září, And maybe sklidí. September, August, September, you can harvest seeds from Podobně leek. jak ta cibule 2-3 roky. And again, you can Maximum. store these seeds for 2-3 years, no more. Tady je takový jakoby jenom trošku, This is the tool. Those are the tools that you can use. jakoby co používám. Musíme skončit. Jo, je tam poslední. Okay, this is the last slide. Jo. Those are tools that you can use for Tamto zelenou misku, this žlutou, green. to je bucket. spíš na dýně. Those are good for Vyberu pumpkins. osivo, dám to tam, You just take pod seeds proudem vody zase. under the flow of water. You wash it, A různé druhy seed prostě. and different kind of sieves you can use for different kind of seeds. Takže tady je jakoby ta klíčivost semen, This kdy, is a germination of seeds. When is the takže best. nejkratší dobu por, The pažička, shortest one are pastyňák, leek, black root, parsley. Yes, say again. Wipeout grass. That black root. Okay. Wipeout grass. Wipeout grass. Okay. Then no můžeš se. 2 to 3 years, it's onion, celery, then it's peas, cucumber, not cucumber, the
corn, then eggplant, also parsley and spinach. 3 to 4 years there is a beans, salad, again another spinach, carrot, celery, mangold, Mangold beans. Mangold hard. Chard, yeah. Then cucumber and tomato, and 4 to 5 years all those cabbage families, including turnips, and radishes. And 5 to 6 years, those are cucumbers. Then it's melon, then pumpkins, and yeah, those kind of Takže plants. ještě skladování osiva, aby bylo suché, vyzrálé, nepoškozené v suchu, chladu v tmě. Yeah, and when you want to store those seeds, it needs to be dry and without damaged, and you need to keep it in a cool place and in the dark place. Uzavřené sáčky nebo sklenice. The glasses or boxes or sacks, not sacks, Glass. paper bags, you need to keep it close. Everything needs to be closed. And it's best way to just mark it when it was harvested in what year, so we will know if you can use it and when. A teplota cirka 5 stupňů. The best temperature is 5 degrees of Celsius. To je vše. Okay, this is all. We just A did it longer. odpoledne budeme mít přednášku o tom, Afternoon we will talk about když už vypěstujete osivo a chcete sklidit a to, tak malé rady, jak efektivně pracovat. will be about hints and tricks how to do efficiently work in the garden. Okay, let's have a short word of prayer and we'll finish. Dear Heavenly Father, we are so thankful that you bless us with this time. Thank you very much that you show us and teach us how to do stuff that you created, how these seeds goes into germination, how to mature them, how to store them, so we can be part of your plant and replenish the food for us or for others. Please bless also food that we are going to eat right now and keep us safe and happy during these break times. Amen.